A už jsem tady na CG Rádia. Mám tu čest vás pozvat už na příští sobotu na exkluzivní rozhovor s projektovým týmem festivalu We Love Trends, který se koná 4. července. Hlavní star tohoto festivalu budou Caio and Albert, němečtí hudební producenti a DJs a zazáří spoustu dalších taky DJů. Můžete se těšit už brzy na velkou soutěž. Každý den budeme soutěžit o lístky na tento festival a zároveň chystáme live vysílání právě z festivalu. Tak se těším už příští sobotu. Mějte se hezky. Čau.